OK, dáme panové, tohle přesně dneska budeme dělat. Budeme ničit balonky lepidlem, OK? Je na řadě Glugunner. Úplně klasicky jsem na této potvoře nafarmil 113 000 expů, takže jdeme si odemknout nejdřív super lepidlo. OK, dobře, kámo, pěkný gany. Glustorm, o ježiš, to vypadá jak ten zápor, jak ze Spidermana úplně prvního. A Blunt Solver, nice, to je dobrý set. Cením do Transmog Competition na lovku by to bylo fakt dobrý. No, dámy a pánové, Glugunner má jednu obrovskou nevýhodu, kterou za chvilku zjistíte, jaká to je. A musím říct, že je fakt nepraktická. Je to to, že vlastně jediný jeho způsob, jak může ničit balónky, je tahle ta první řada, OK? Glusouk sám o sobě nic nedělá, on ze začátku jenom zpomaluje balónky o 50% a vlastně obě tyhle ty řady, prostřední i spodní, dělají jenom to, že zpomalují balónky. Takže pokud chceme nějaký balónky zabít, tak musíme jít jenom do první řady. Korozivní lepidlo ničí jednu vrstvu balónků za pár vteřin, druhý Balloon Dissolver ničí dvě vrstvy každou vteřinu, Balloon Liquifier ničí 10 vteřin každou vteřinu, takže to je přesně to, po čem jdeme. Ale je tady ještě jeden chyták, OK, hned vám ho ukážu. Jinak druhý upgrade k tomu je dobrý tenhle ten, že stříká na několik balonků naraz. Tak jo, pojďme to spustit rovnou. A jo, pojďme se podívat, jak se s tím poradí, jo. Takže ty balonky nasákne a oni po chvilce prasknou, přesně jak jste viděli tady u toho mýho. Problém je v tom, že jakmile jsou balonky jednou namočený lepidlem, tak už na ně nic dalšího nemůže útočit, myslím tím žádného dalšího Glugunnera, jo, tohle je prostě, oni můžou být nasáklí jenom jednou a jsou nasáklí několik vteřin. Takže vlastně, i kdybychom zaplnili úplně celou mapu Glugunnerama, tak budou disky střílet jenom 3 nebo 4, takže vlastně tady se nám vyplatí minimálně na začátku, pokud chceme získat tady, ten ultimátní útok, tak mít tady na začátku doopravdy jenom tohohle ultimátního týpka. Další věc je, že nemají způsob, jak detekovat Kejmo balóny. Takže vlastně jediný, po čem jdeme, tak je Balloon Solver s kombinací Glue Splatter, protože když bychom dali, že to bude trvat díl, no i když, určitě je lepší Glue Splatter, bože. Řekněte to 10x rychle po sobě, no. Tak jo, zrychlíme, dáme si Béňu, ale tady teda tolik ty prachy ani potřebovat nebudu, tady jsem si mohl dát někoho jiného, jenom v ostatní útočit, což je trošku problém. A jo, pojďme si tady na konci vytvořit pojistku. Sakra, ten je jenom, vidíte, ten je jenom namočil a nic jim to nedělá, jo, což prostě je problém, ale dobrý, už jsme to napravili. Jo, dám, aby útočil na posledního, protože to znamená, že vždycky bude střílet jakoby rovně po tom prostě posledním, který je v jeho dosahu. Tady jsem ho umístil docela blbě, on by měl střílet co nejvíc rovně, no. No, dám si sem banánovou farmu, ale popravdě si nemyslím, že mi tady na té mapě úplně k něčemu je. Tady za stolik peněz potřebovat nebudu. Teda ne na této mapě, ale s touhle opičkou se chtěl říct, sorry. Jo, a vlastně jediný moment, kdy já na ně můžu doutočit znova, je když jim to lepidlo odpadne, nebo když on je nestihne nějakým způsobem postříkat, takže to je teďko můj cíl, postříkat je všechny. Tak, dáme si Balloon Dissolver. Jo, samozřejmě to zpomalování, který je tady v těch ostatních, tak je dobrý doopravdy jenom pokud je máte čím jiným zabíjet, jo, třeba tady ten poslední Super Glue je sice dobrý, ale v momentě, kdy on zautočí na nějaký balonek, což já vám samozřejmě ukážu, jo, ten upgrade, ale potom ho nejspíš prodáme. V momentě, kdy on zautočí na nějaký balonek, tak ostatní na něj nemůžou útočit a takže nedostává žádný damage, což je fakt problematický, OK, my potřebujeme dávat damage. Tak jo, ještě našetříme na Glue Splatter, super, teďko střílí až na 6 balonků naraz, takže ten by to nějakou chvilku měl zvládat. Což je super, že ono to lepidlo se drží vlastně docela dlouho po tom, co jako... No, tohle bylo rychlej, ty bylo taky silnej, kámo. Tak vezmu si Marketplace, protože mi přijde docela zbytečný si tady kupovat pana farmáře. O, vy se zregenerujete, že nemáte šanci, chlapci. Tak, dáme si sem Monkey Village. Jdeme jít takhle k němu. Tak a musíme našetřit na radar scanner, protože na kole, už si myslím, že si to pamatuju, myslím, že je to kolo 22, kdy jdou první Kejmo balóny, ale no, ruku do ohně bych za to nedal. Tak dobrý, máme radar scanner a teď budeme šetřit na Balloon Liquifier, který by nás měl docela jako podržet. Jo, je super, že můžu střílet na úplně všechny balonky, na bílý, na černý, na olověný, jo, zvládnou veškerý typ. Moab balony jsou obrovský problém. OK, máme Balloon Liquifier, tak teďko už vidíte už téměř každýho jako instakill, jo, což je dost dobrá vlastnost, ale potřeba by rychlejší útoky, sakra, no. Což třeba umí tady Gluehouse. Přemýšlím, že bych si udělal tady Gluehouse a Gluestrike ještě s tím prvním.
ale bojím se, že to jsou moc malý damage, jo? Že on nezvládne nasprejovat všechny, ale dává to jenom jednu vrstvu každých pár vteřin. Tak je to docela k ničemu upgrade. Jo? V tady tom challenge, kde se snažím dostat do co nejvyššího kola, co pomocí jednoho balonku, je mi to doopravdy docela k ničemu, ok. No vidíte ty olověný, ale úplně jako instapopne, což je fakt nádherný. No tak jo, aby se neřeklo, že vám neukážu ty ostatní upgradey, tak pojďme sem takhle dát jednoho šmejdíka a uděláme tu prostřední. Dáme mu Glue Strike, to je abilita, která zpomalí všechny balonky na obrazovce, což si myslím, že já se začnu pěstovat tady po stranách. Já nechci, aby střílel, budu chtít, abych měl tu abilitu na používání, protože jo, jak jsem říkal, zpomalí to všechny balonky. Takhle, vidíte, takováhle sprcha krásná, což je docela v pohodě. Ale jinak damage, jo, tady vidíte, že mu to roste prostě po jednom, protože tohle je jediný, co dává damage. A když použiju tohohle posledního, Moab Glue, Relentless Glue, tak dámy a pánové, i když mu dám ten upgrade, tak on nedává skoro žádný damage. A na Moaby se taky nezastřílí, protože Moaby, jakmile jsou jednou nalepený, to je důvod, proč jsem říkal, že je to problém, jo. Moaby, jakmile jsou jednou ulepený, tak na ně nikdo jiný nestřílí, za chvilku za tři kola to uvidíte, jo. Takže tyhle ty ultimátní upgradey si myslím, že budou docela k ničemu. Tak jo, vidíte, teďko Moab. A vlastně oni na něj jenom jakoby jednou stříknou. A on je nějakou chvilku postříkanej, ale potom prostě konec, protože nikdo nic nedělá, ok. Takže naším cílem teďko bude našetřit na upgrade Balloon Solver. Jo, máš problém s balonama, tady je řešení. To bude v podstatě jediný, co nás bude tahat, no. Myslím si, že tohle bude jediný dávat dostatek damage. Samozřejmě super glue. Pojďme na to eventuálně našetřit, ale nikam nás to nedostane, to říkám na rovinu. No, pojďme prvně našetřit na Gloostorm. Akorát přemýšlím, jestli bude moudrý ho mít tady. Já pořád jako nechci, aby ten týpeček jako útočil, protože ono to nic nedělá, jo. Takže pojďme ho prodat a pojďme ho dát někam stranou. I když možná mě to trošku zajímá, ale pojďme ho dát takhle jako vyvrhela společnosti, jo. On si bude myslet, že to může útočit, ale nemůže. Tak jo, já mu ten Gloosouk ani dávat nebudu. Já mu dám Stronger Glue. Tak, Gloostorm. Bráško. Tak jo, pojďme to použít, dámy a pánové, pojďme to použít. Jakmile půjde nějaký Moab, tak to použijeme, ok? Jo, on tenhle ten střílí, ale on jim fakt nic nedělá. Teda jako zpomaluje je extrémně. To se mu musí nechat, jako zpomaluje je fakt extrémním způsobem, jo, o tom žádná. Ale, tak jo, let's go. To je fakt dlouhý. Ježiš, ty chapadla. To je trošku nechutný, nebudu lát. Fajn, super glue, pojďme upgradenout super glue, ale opět si myslím, že bude prostě, já bych tady potřeboval doopravdy jenom tu první řadu, ok? Nikoliv tu poslední, ale pojďme ho devknout, já jsem zvědavý, jsme na kole 50, to si myslím, že pořád zvládáme úplně bez problému, ok? Ale Moab dokonce, nemám pocit, že by ho nějak zpomalil, ale jo, možná potřebujeme nejdřív super glue, ok? Tak mě zajímalo, jestli tam můžou být dvě lepidla naraz, protože jestli jo, tak by se vyplatilo tady mít tohohle Gloostorm týpečka, no. Jako ono to ty Moaby eventuálně zabije, ale jakmile tady budou nějaký silnější, tak nemáme šanci, dámy a pánové. Tak jo, 30 000 na super glue, pojďme to našetřit. Ej, máme to, tak jo. Jo, ono je to zastavuje na místě. A vypadá to, že tam popravdě můžou být oba ty stříny, tyjo, ono to možná nebude úplně od věci, dámy a pánové. Ono to možná nebude úplně k ničemu, jo, možná jsem mu neměl dávat ten corrosive glue, když nad tím tak přemýšlím. Možná jsem mu měl dát prostě glue splatter, protože on stejně ty damage jako nedává. To asi ještě udělám, pojďme to zpomalit. Počkám, až na to budu mít peníze, abych to mohl udělat. Ono to je dobrý, ono to bude dobrý kombo, ok. Tak pojďme ho prodat. Takhle. Pojď bráško, pojď, tak nice. Tak jo, máme permanentní zpomalení, tohle se nechám na abilitku a teď jdeme našetřit na Balloon Solver, což je ta věž, která nás bude prostě jednoduše tahat, jo, který bude takovej ten ultra tahač. Ale ba ne, ono to, není to od věci to, jak je zastaví na místě, ok? Má to co do sebe, jsem zvědavý, do jakých nejsilnějších balonků to bude fungovat. A jinak tenhle ten koukám, že se taky trošku dostane ke slovu, i když jsem mu to nepovolil. Tak jo, řešení balonu, let's go! Tak, ukaž se, jak mu nečí... Hej, on nedává zase takový damage, sakra. Já jsem trošku doufal, že bude víc OP, sakra. No nevím, jestli je dobrý, ale fajn. No, myslím si, že daleko se nedostanem, ale budu vám fandit. Tak jo, já jsem jdu přidat co nejvíc 4 dvojek, to je tak jediný, jako co mě teďko napadá. Ještě bychom mohli upgradenout Monkey Village na Primary Expertise, ať mají aspoň nějakou pomoc. Konec konců měli to všechny ostatní, takže si myslím, že si to zaslouží, ok.
Tak jo, ukažte se, jak se poradí s 64. To je tragický. To je úplně tragický, dámy a pánové. Tak myslím, že bych se tady měl udělat armádu 0-4, takhle, kde jim prostě dáme tu abilitu ultimátní, ale teď bych našetřil na primary expertise nejdřív. No tak se ukaž, chlapče. Tenhle ten útočí mimochodem docela rychle, ono to působí, že nevím, jak to funguje, ale... Ne, ba ne, neútočí jest tak rychle. Je to tragický. No, jestli sem dostaneme třeba na 280, tak budu docela překvapený, ale uvidíme. Takovým tohle je poslední primary monkey a příště už půjdeme na věci jako sniper monkey a tyhle ty dobrý parkanty, ok, na to se fakt těším. To budou už docela vysoký kola, si myslím. Tak jo, primary expertise, tak teď nás na chvilku bude tahat. Teď je na čase teda dělat glue strike upgrady, ok. Obyčejný glue strike vypadá takhle, je to prostě jenom krátká verze té ultimátky. Jo, to je velice... Velice interesantní tohleto. Tak mám pocit, že ty ability stejně zpomalují jenom ty nejnižší balonky a je to úplně k ničemu, protože stejně ty všechny balonky vlastně, vzhledem k tomu, že mám jenom glue gunnery, tak už jsou podstříkaný a zpomalený. Jinak kolo 77 a zatím to docela dávám, takže mám takový podezření, že tu 80 dáme, jo, že ono jako, on se nezdá, ale on něco dělá, ok? Jinak myslím si, že kdybych si dal 4.02, což je ten upgrade, který dává damage, a potom dvojku, tak bych se možná ještě poškodil, protože ten efekt trvá díl, ale zase je víc zpomaluje, možná to není na škodu, já si tam jeden dám, okay. Možná kdybych měl hromadu 4.02, tak je to lepší, protože on ty balonky víc zpomaluje, to bude možná pravda, dámy a pánové. Tady když jich budu mít hodně, tak já nepotřebuju splash, ale potřebuju naopak jenom, aby každý z nich byl ulepený. Když budu zpomalený, tak je to jedině dobře, že jo? Protože mi to dá víc času na to je sejmout. Nevím, nevím, možná nad tím moc přemýšlím, jo? Ale tady ta hra je takový jeden velký experiment. Jinak myslím si, že jsem... Jo, už jsem přišel na to, jak se upgradujou... Jak se upgradujou opičky. Počkej, proč tohle nefunguje? Sakra. Nevím, jak se upgraduje to třetí. Mělo by to být lomítkem, no. Každopádně první upgrade je čárkou. Oh, máme tady kolo 80, tak se ukáž, chlapče. Na co teď střílíš, já jsem fakt zmatanej. 208 tisíc kilů, 209 tisíc, no, nějak to zvládlo, ok, jak jsme zvládli 80, ale teda sotva. Jo a backspacem byste měli prodávat, jo, takže jenom říkám, backspace je taková ta věc, kterou se maže, kdybyste nevěděli. No, tak jo, myslím si, že tady nic extra už dalšího neudělám, můžu používat tyhle ty abilitky, ale to je doopravdy asi tak nějak jako všechno, co můžu udělat, no. Sprška! Uiii, nová sprška! Jo, myslím si, že ten Balloon Solver ani za ty prachy nebude nějak extra dobrý, myslím si, že tenhle Glue Gunner bude docela dobrý, protože, jo aha, ne, tak to je Glue Storm, každopádně, pokud použijete Glue Storm, tak vlastně všechny balony, které mají na sobě efekty z toho Glue Stormu, tak dostávají mnohem větší damage, jo, takže wow. Vidíte, tenhle třeba, i když má Balloon Liquifier, tak má zatím 0 killů. Jakože fakt 0, tenhle má 15, tenhle má 11, takže oni tady fakt jsou úplně k ničemu. Jako fakt úplně k ničemu. Doslova, jo, ono, já mám pocit, že to funguje tak, že se totiž aplikuje jenom to nejsilnější lepidlo. To je takový moje podezření, že se prostě, že funguje vždycky jenom to nejsilnější lepidlo. Vidíte, jak tam blikají ty barvy? to bude ono, cáky cák. Tak jo, kolo 89 ještě padlo. Kdybychom dali stovku, tak bych byl fakt impressed, jo, ale nebudu si dělat naděje. Ty rychlý olověný to ještě nějak zvládlo. Oni naštěstí vydrží málo a jsou rychlí, což jako tohle je na to docela dobrý counter, ale jakmile přijde, myslím si, že stovku nedáme. Myslím si, že na stovku prostě nemáme dostatečný damage, ok. Jenom takový můj odhad. A nebo možná nedáme už tohle. Chlapci, teď, jestli je někdy jako dobrý čas na to, abyste zemřeli, tak je to teď. Boys? Jo, dobrý, hele. Oni jakmile jsou v té nižší formě, tak je ten... No. Stovku nedáme. Ani kdybych se zbláznil. Hey guys. Ok, já tohohle jednoho glugandra prodám a postavím ho tady, protože mě čistě jednoduše, prostě jednoduše zajímá, co dělá, ale vypadá to, že nedělá vůbec nic. Tenhle ten z nějakého důvodu dává strašný damage a přitom na sobě nemá žádný damageovací upgrade, proto je to hrozně zvláštní. Fakt že jo, on na sobě nemá nic, co by mělo dávat damage. Tak mi vysvětlete, ale jo, mimochodem asi jsme prohráli. Ne.
Prosím tě, útoč už teď útoč na první, jo, protože teď začínáme mít problémy. Jseš tady jako pantáč. Oh boy. Oh boy. Já si myslím, že tohle je konec. Oh, game over, man. Kolo 95. Tohle bylo velice krátký, jo. No, co se dá dělat, hele, jako byl to experiment. Rád jsem to zkusil, ale je jasný, že tohle není věž, která by byla dělaná na to, abyste ji používali pro popování balónku, jo. To je prostě absolutní nesmysl. Mega se těším na příští epizodu, což bude sniper, takže doufám, že se podíváte na to, jak dopadne sniper, to je asi nejblíbenější věž tenhle ten moment. Věž, opička, pardon. A jo, to bude všechno pro tohle video, mějte se krásně, dámy a pánové, zatím čau! Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože, to jsou borci. Respekt.